úlohu společnosti v digitální transformaci, já myslím, že ta úloha by měla být v podstatě stejná, jako je úloha jednotlivců. Řada z nás tu digitální transformaci už žije, přizpůsobilo se, využívá sociálních sítí, chytrých telefonů a teď je řada na těch společnostech. Takže dovolte společnosti svým zaměstnancům se chovat stejně jako v osobním životě a to je asi ten nejlepší návod. Já vidím 3 hlavní důvody. První jsou všechny globální změny v ekonomice, které máme ještě čerstvě v naší paměti a mají vliv na všechny typy firem, velké, malé i střední. Druhá oblast, kterou vnímám, je rychlost a míra inovace, která přichází na trh a neustále se zrychluje. A třetí oblastí je nová pracovní síla, mladí lidé, kteří přicházejí na trh a do firem a které mají prostě jiná očekávání od toho, jak budou pracovat. Abychom mohli vyhovět tady těmto 3 oblastem, digitální transformace je naprostou nutností. Social Bakers has always been looking at social media as one of the biggest and growing media channels. So many clients or many customers you are not able to reach if you don't tackle social media. It's very, very complex. There's tons of data available. There are many platforms, so the recommendation is look into this, understand what's happening and choose your partners that can accompany you on the journey. V souvislosti s digitální transformací 3 slova. Odvaha, inovace, technologie. Technologie, modernizace a automatizace. Myslet na zákazníka a na to, co potřebuje a až potom přemýšlet, jak budu transformovat. Určitě jsou to lidé, komunikace a technologie. Šikovné společnosti hledají talenty na vysokých školách, leckdy už třeba ve 2. nebo ve 3. ročníku, případně na středních školách. To znamená ty společnosti, které mají svoje programy pro to, aby takhle chytali kvalitní lidi už v průběhu studia a nabídli jim zajímavou práci, tak ty jsou na tom dobře. Co vám konference přinesla? Tak upřímně my momentálně se potřebujeme propagovat mezi potenciálními zákazníky, takže tím to splnilo cíl, hledáme top manažery, kterým jsme dali vědět o našem produktu. Asi potvrzení si toho, že jdeme správným směrem. Co se týče využití technologií a nějaké té zákaznické péče a vlastně komunikaci se zákazníkem, vlastně to byl ten hlavní důvod, proč jsem přišel. Velice inspirativní a osvěžující. Dobře udělaná konference. Když řídíte velkou korporaci nebo když žijete ve velké korporaci, ona má nějakou historii, byla třeba 25 let nebo 200 roků úspěšná, najednou přichází digitální revoluce a ona se musí překlopit z toho svého starého úspěchu do nového, ale ten má jiná pravidla. I startupy se musí učit spoustu věcí. To jsou často jako velmi šikovná děvčata nebo kluci, kteří mají perfektní nápad, ale ty věci kolem něho třeba jim ještě nejsou vlastní. Řízení brandu, marketing, obchod, když rostou taky i HRové věci, postupně se to učí, takže ty si nakonec jako docela dobře doplňují a obohacují.